A dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Hysem. Pan Tomáš Hysem je moc zajímavý muž, protože pracoval jako horník. Důl jim zavřeli, to byl Paskov nebo co. Ano. A pan Hysem šel do rekvalifikačního kurzu. To já vždycky o tom čtu a mám o tom velké pochybnosti a jsem v tom skeptický. Dneska pracuje v IT. Ano. A děláte e-shopy nebo co? Dělám programátora e-shopu. Programátor e-shopu, který přišel rovnou z dolů. Přátelé, Tomáš Hysem, to je veškerý můj obdiv, který mu můžu dát. A druhá pravda je, že vy jste ale do těch dolů nebyl nucený jít, protože by vám nic jiného nezbylo. Vy jste absolvoval gymnázium už předtím, ne? Ano, ano. Ale jak jsem se dozvěděl, tak rodiče... Vy jste chtěli jít na vojenskou zdravotnickou školu, nebo co? No, měl jsem to tak v plánu. Ale rodiče vaší partnerky nechtěli doma vojáka, nebo co? Nechtěli doma vojáka, no. To je pravda, no. Jo, a vy jste... Já jsem byl trošku už na tom gimplu takový nešikovný a vlastně už na tom gimplu jsem měl dceru, ne? Tak... Vy jste měl na gimplu dceru už? No, já jsem právě takový... A proč říkáte nešikovný? No tak... To tak... Naopak, žil jste naplno. No, to jo, no. A... Pardon, to vám bylo kolik, když jste měl tu dceru? 17. A tak jste šel v kolika letech teda do těch dolů? No, v 18. 18. No. Ale vy jste se tam pak vypracoval na nějakého technika nebo co? No, samozřejmě, to, že jsem měl nějaké vzdělání předtím, tak mi pomohlo k tomu, abych mohl, abych tam teda nemusel dřít do smrti jako dělník, ale abych se mohl trošku posunout vypracovat v té hierarchii nahoru. Takže jsem potom asi po 5 letech, co jsem dělal jako dělník, musel, jsem dostal šanci být technikem, nějakým mistrem. Aha. Já jsem říkal Steiger, že? Ano. Tak jsem dělal Steigera dlouhá leta. No a pak teda zavírali ten důl a vy jste šel do toho rekvalifikačního kurzu, nebo co? To mě popište, já to nikdy nezažil. Oni vám řekli na dole, že ho budou zavírat a že teda pro ty, co mají zájem, bude nějaký rekvalifikační kurz, jo? No, tak oni nám řekli, že ho budou zavírat, to je... No. To říkali to bylo první, ale to říkali několikrát, xkrát, no. Myslím od nějakého roku 2012, to jsme měli každý rok na talíři, že nás zavřou, protože jsme ztrátový důl a že prostě to musí končí, zavřít. Jo. No ale pořád to, protože cena uhlí byla někde na tom dobře, tak pořád jsme se drželi a pak přišel rok 2016, kdy už to bylo definitivně, cena uhlí spadla. Už nám řekli definitivní datum, že 31. března 2017 končíme a teď založili nadaci nová šichta, jo, která vlastně pomáhala nebo měla pomáhat horníkům najít si uplatnění v nějakém jiném oboru. A nebo jsme dostali nabídku, že můžeme pokračovat a jít na činné Karvinské doly, aha, jenomže... Jak se loni ukázalo, tak oni zase tak dlouho Číne nebyli, že? Jo. Oni přestali už jsou všichni v kurzech taky teďko, že? No, jsou tam, někteří tam jsou teda, no. Ale potom přišla vlastně taková myšlenka, shodou okolností z Prahy, jo, jako to je to divné, že z Prahy chodí takové myšlenky do Ostravy. No co vás na tom tak překvapuje? No ne, jakože se někdo tady v Praze zajímá o nějaké horníky, kteří tam to vidíte, končí. Vy jste tady taky teďko. No to jo. No. To se mě tady taky překvapilo. Co tam děláte. To se mě taky překvapilo. Jako tady horká linka s Ostravou. Někdy ti Pražáci dokážou fakt... Ne, někdy, já ráno kolikrát stavím v půlce novýho v Ostravě a jdu se podívat. Takže... No. Takže vlastně přišel takový... Nápad, jako, že na Ostravské vysoké škole báňské probíhal rekvalifikační kurz objektově orientované programování, že by tam teda... Jako objektově orientované programování? Objektově... Já jsem to vás jenom zopakoval, aby tomu lidi rozuměli. No já mluvím trošku blbě, ne? Ne, blbě ne, ale řekl jste to rychle, protože jste zvyklý, že to je taková věc, který všichni rozumějí, ale... Tak, tak my na Ostravsku mluvíme pořád rychle, takže to je... Já vím, no. My nemáme čas, ne?
Takže přišli teda s takovým úžasným nápadem, že by teda horníky nalákali do toho rekvalifikačního kurzu. No. No samozřejmě to vyvolalo velký, velkou srandu, nebo tak. No tak já to taky. Všichni se tomu smáli na té šachtě, jako říkali, oni jsou blbí, nebo co, jako ti Pražáci, jako co si myslí, jako, že, to, jako, že zhodíme mundury a půjdeme tam někde k počítači si sednout. No ale tak samozřejmě ono to nebylo tak, jako, že by to bylo takové, jako, že každého horníka vememe a uděláme z něho programátora. Jo. Ale vlastně čekal nás asi pětiměsíční individuální, tři měsíční individuální samokurs, nebo jako samovýuka. No ale počkejte, promiňte, ale nějak si museli zkusit, jestli jste schopni absolvovat ten kurz, ne? Nebo kdo se přihlásil, šel do kurzu? No však to o tom právě mluvím. Aha, tak dobrý, no. Že vlastně... Tak mluvte rychle dál, no. Oni nás tam pozvali, no. Že samozřejmě první se tam přihlásilo asi jenom 5 lidí, ale říkali, tak přijede tady z Prahy delegace a to. Nemůžeme udělat osudu, že? Jako to, že se tady přihlásí 5 lidí, ne? Oni tady takovou dálku pojedou a... Tak jako... Tak další horníky přemýšlí se dělat, že jich je 300 a pak... Oni vymysleli takový fígl, jako že nás tam nalekali na nějaký catering, že? Jakmile horníci zjistili, že dostanou něco jako... No bodej, zadarmo žrádlo, no. Jo, ještě pivo tam bylo, že? Pivo ještě. Tam bych šel taky, hele. Čepované. Takže, a bylo to po šichtě, takže všichni žízniví vyfarali, rychle se umýli, že? Jdeme tam. A rychle do kurzu. No a tam bylo vlastně, tam se nám představila firma, která to pořád, nebo vymyslela, přišla s tím návrhem. Tak se nám představili a řekli nám, jako co by to asi obnašelo. Jo, řekli nám, ať si zapneme počítače. Můžu říct, že asi 99% nemělo žádný problém, jo? Jo. Jednomu museli pomoct, teda. Ale jako... Ale protože on toho guláše snědl hodně a jako mu to trošku... Jo? No. Ale nakonec z toho vyplynulo toho, že jsme dostali všichni skripta a dostali jsme 3 měsíce na to, aby jsme se naučili ty základy programování a potom jsme skládali zkoušku. Promiňte, takže catering skončil, na závěr jste dostali ty skripta. Ano. Ty, co si je donesli až domů, si je mohli teda prostudovat. Jo. A tam už byly základy toho programování. V těch skriptech, ano. V těch skriptech. Ne, v tom jídle, ne, ještě. Ne. V těch skriptech. No počkejte. No, a vy jste si to přinesl domů a měl jste se z toho učit a za 3 měsíce, že vás zavolají, abyste udělali takový zkoušky, jak vám to jde. Ano, ano, jestli jsem vůbec schopný ten kurz absolvovat. No to já bych nevím, jestli bych byl schopný, asi ne. Já jsem to taky nevěděl, ale řekli mi, že jo, no, tak jsem to udělal. No a tak jste se teda doma učil? Tak jsem se doma učil. Že to jsem byl ještě vlastně jakoby zaměstnanec pořád dolů, že dělal jsem noční šichty, jak jsem přišel z noční šichty, tak jsem se učil. Jo, doma na počítači takové ty základy toho programování. Ano. Potom jsem šel na tu zkoušku, úspěšně jsem ji udělal a mohl jsem nastoupit do kurzu. No, tak to bylo takové. No, vy jste zkoušky udělal, to byly zkoušky z toho programování. Ano. Šel jste do kurzu a ten trval jak dlouho? A ten trval 4 měsíce jenom. Protože oni nám tam za ty 4 měsíce řekli učivo 4 let vysoké školy a nějak se s tím poperte. A... Co bylo pak? No a pak jsem byl nezaměstnaný, no. Tak jste byl nezaměstnaný. No ještě musím říct teda, jakože úplně ještě před začátkem toho kurzu přijeli další Pražáci, jako já nevím, ti Pražáci, jako to... Jim se líbí. Tak my nemáme kam jezdit, no. Vím, máme Pendolino a jezdíme furt tam. No, jasně, to tak chci. Tak mě oslovili ještě filmaři z FAMU. Ano, oni u vás natočili film. Že by teda chtěli natočit dokumentární film o mě, nějaký jejich ročníkový, tenkrát byli, myslím, v 2. ročníku na FAMU. A
Točili to potom 3 roky asi, jo, a dneska z toho je celovečerní film. To jsem vám jako dones ještě dárek, tak to tak. Je to jste hodnej. No teďko to... jste tady v show a příští rok si odevřete kabaret na Václaváku. Ale tady ty chlapici jsou olympijský vítězové, ale vy jste zcela jistě taky vítěz, i když neolympijský. Tomáš Jíce! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stánou buď v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.